První a nejstarší vojenský výcvikový prostor na našem území i místo vzniku tankových jednotek a dalších speciálních útvarů. Milovice. O zajímavostech této vojenské lokality si budu povídat s historiky Karlem Strakou a Prokopem Tomkem. To zařízení vzniklo přibližně 10 let před vypuknutím první světové války a rakousko-uherská branná moc ho od té doby využívala pro své výcvikové účely. Tento prostor měl výhodnou polohu. Nacházel se relativně nedaleko od hlavního města Prahy. Terén odpovídal budoucímu možnému nasazení rakousko-uherské branné moci na evropském kontinentu, zejména v těch rovinatých oblastech. Doslova zlatá éra vojenského tábora Milovice, vojenského výcvikového prostoru Milovice nastala po vzniku Československa. Jednak to byl vojenský tábor Milovice, kde probíhal výcvik. Ale kromě toho tam bylo dislokováno ještě několik velmi pozoruhodných vojenských útvarů a vojenských zařízení také. Byla to jednak instrukční prapor v Milovicích, což byla zvláštní jednotka pěchoty, která sloužila jako vzorová jednotka pro výcvik. Dále to byla balonová rota, což byla velmi specifická jednotka určená pro pozorovací účely ve prospěch těžkého dělostřelectva. Byla posádka, která fungovala jako jádro vzniku a dalšího vývoje tankových útvarů, zjednodušeně tankových útvarů meziválečné československé branné moci, které nesly označení útočná vozba. V roce 1939 zabrala Milovice německá armáda Wehrmacht. Wehrmacht využil ten Milovice jako svoji výcvikovou základnu. Ten milovický prostor byl zásadně rozšířen. Byly tam vystěhovány tisíce lidí z řady obcí. A Wehrmacht využíval tohoto prostoru pro cvičení vojsk, která potom nastupovala na reálnou frontu. Tak na konci druhé světové války zasáhla ta vojska, která byla umístěna v Milovicích, i do bojů pražského povstání, protože z Milovic byla vyslána bojová skupina Milovice, která měla v podstatě potlačit povstání. To znamená, že vlastně až do konce války byly Milovice stále drženy a stále měly, dá se říci, velký význam pro německý Wehrmacht. Asi nejznámější jsou Milovice tím, že tam sídlila sovětská armáda po okupaci Československa v roce 68. Jaký to mělo vliv na ekologii a na místní obyvatele? V roce 1968 obsadila prostor sovětská armáda a vytvořila tam z něj v podstatě svoje hlavní sídlo na území Československa. Bylo tam velitelství střední skupiny sovětských vojsk. V souvislosti s pobytem sovětských vojsk je potřeba zmínit jednu velice temnou záležitost, a to je obrovské znečištění podzemních vod, které působila sovětská armáda. V podstatě v Milovicích vznikla největší taková ekologická zátěž ze všech lokalit, které sovětská armáda v Československu používala. Po odchodu sovětských vojsk v roce 1991 existoval jednak velký odpor místních obyvatel k návratu jakýchkoliv vojáků a potom i česká armáda už vzhledem k redukcím svých počtů a techniky neměla potřebu tolika vojenských prostorů jako v minulosti. Nakonec ten prostor byl privatizován, mezitím v dalších letech tam bylo postaveno množství bytů, byly rekonstruovány zdevastované domy po sovětské armádě a v současné době je ta oblast, dá se říci, velmi se rozvíjející a patří k takovým nejmladším oblastem v České republice. Na místech některých těch střelnic byla vysazena zvířata, jako třeba pratuři, divocí koně, kteří tam vlastně v podstatě žijí volným způsobem. Je to jakási rezervace, která vlastně pomáhá udržet ten prostor v původním stavu. Co bychom řekli na závěr o Milovicích? Jaký Milovice měly význam pro naši armádu, pro naši historii? Vojenský prostor Milovice, město Milovice, má nesmírně bohatou historii, která souvisí s činností armády. Sahá od Rakousko-Uherska přes meziválečné Československo, protektorát Čechy a Morava až po tu komunistickou éru Československa. To znamená, prakticky to pokrývá celé, téměř celé 20. století.